Dámy a pánové, vítáme vás u další epizody Hypecast podcast. Já jsem Martin. Stake. Pokud nás ještě nesete na našem YouTube, tak to znáte. Nezapomeňte na odběr a samozřejmě na našem Instagramu, TikToku a všech našich streamovacích platformách. Určitě se podívejte i na naše Hero Hero, protože s každým hostem tam jde bonus. Všechny epizody jsou tam o několik dní dřív a zároveň víte, kdo bude za hosty a můžete jim pokládat otázky, na které my se pak zeptáme. Máme tady i nějaký připravený dneska přímo od vás, co vás zajímalo. Každopádně dneska Martine, jako ještě předtím, než ho pozvem. Ty našeho hostro. Je tady te já myslím, že, já myslím, že tady pak bude cítit hrozně moc testosteronu, ty vole, i dneska. A tak to by není vedro z toho vedra, že jo? Je 30 stupňů a ty jsi úplně rozžávený z něčeho jiného, Jakube. No, tohle já to jsem tohle stát stát dneska. Chc? Máme do pauzu. <laughs> Možná, jako už se blížím asi tomu. Ach jo. <laughs> <laughs> Samozřejmě nezapomeňte se kouknout na náš e-shop na CZ, najdete na naše trička, hrničky a kšeltovky. To, to, jsem s tebou chtěl pak ještě řešit, že no. nějaký čepice navíc, a já občas zapomínám. Takže pro do... mě a pak i do toho novýho studia, do co nového studia. Bude. Tak hele, stejně bude nová kolekce bude mi spouštět do konce roku, takže to podle mě bude tip top. Uh -huh. Jo. A já bych dal i na to na to nový bych dal tohle nový logo na ty kšeltovky, bude to hezký. Jo, to vymyslíme. Uvidíte. Já bych možná už dneska rovnou pozval našeho hosta. Pozveme ho? Jo. <laughs> my to ukončíme a on si pak odejde do hajzlu. On z Prahy ještě. Ještě furt máme studio v Pardubicích, i když ty bydlíš asi tak podle mě 100 metrů od našeho studia nového, tak jsme to vzali ještě dneska v Pardubicích. My ještě dneska ještě jdeme do Prahy a tam natáčíme, víš už. <laughs> Každopádně, dámy a pánové, dovolte mi pozvat známou postavu českého MMA, člověka, který vyhrál Octagon Underground, je teďka šestý ve své váhovce v KSV, což je největší fajterská organizace v Evropě a zároveň je to, nebo skončil na třetím místě v MMA amatérech na celém světě. Takže dámy a pánové, dovolte mi pozvat Lea Brichtu. Ahoj. Ahoj. Zdravím vás, pánové. Hele, ještě předtím, než jsme vlastně začali natáčet, tak ty jsi říkal, že bys udělal taste test, mm -hmm. protože rád vaříš, tak klidně můžeš ochutnat mamčiny z šneky. Já jsem tak sugar ty... free, ale vypadají fakt dobře. <laughs> Takže si nedáš teďka? Teď ne, ale pak si dám. Jo? Dobře. Já to jenom na video, nejde věci. Tak ty máš vlastně teďka už, jako ti začala příprava na zápas, že jo? Mm mhm, jak říkáš, ano. To bude rychlý podcast, dámy a pánové. Ne, tak no, řekl to správně, jako to nebylo co říct. Samozřejmě 14. 10. mě čeká další zápas v KSW. Já jsem vlastně zápasil tři týdny zpátky. Jo, budou to tři týdny, dva, dva, dva nebo tři týdny zpátky mm -hmm. v kickboxu. Takže já mám jako vysokou frekvenci, co se zápasů týče. No to teda, jako normální fightři mají třeba třát tři zápasy za rok. No, dva, tři, no. No a ty jich máš jako kolik, protože ty jsi teďka ještě 6, byl, šest, ty jsi 6. teďka 7. byl na, na, tom dalším, že jo, ještě kickboxu teďka co byl. No, no, v no. Před, no, no. měsíce na tom KSU, že jo. Jo a předtím jsem měl ještě v únoru další zápas. <laughs> Takže teď už to bude čtvrtý nebo pátý třeba? To bude čtvrtý, no, teď. Ale tak mě to vyhovuje. Já potřebuju takhle zápasit. Já chci vstát, podívat se do zrcadla a říct, že jsem tom sportu fakt obětoval, co jsem mohl, mm -hmm, že jsem mm -hmm. do toho dal, co jsem mohl proto beru těžký zápasy. Tohle je vlastně polská dvojka. Roman Čimanský jako... To už je proti dvojce, jo? Takhle rychle. E, polská dvojka, jako co se rankingu týče na dogu, ale je nějaká tam trojka nebo jo, něco takového. Teda myslím, no. A předtím jsem, jsem vlastně sedmý. Jsem, omlouvám mm. se, moje chyba. Jsem, nejsem šestý, jsem sedmý. Tak taky mě dali vlastně do toho kolosea. Zápasil jsem už rovnou jako stop v, s frérem v top 10. A jak který to... vlastně zápasil, no. který vlastně měl kolik 8, 1, 8, 2 měl v KSV, mm -hmm. tak rovnou mě vlastně dali s ním a podařilo se mi naštěstí vyhrát, takže mě tam nešetřej, ale tak ten sport je o výzvách. Tak to si rád Já to tak beru. To si rád právě. Že ti ano, ano, no jako určitě, že můžu s někým takovým změřit cíly, o tom ten sport je. A jak říkám, já chci testovat sám sebe, chci vstát a vědět, že dávám do toho maximum. a když jde karta, je šťastný, je, je šťastný, den, tak se to i vrátí. No. A jaký to byl pocit vlastně nastoupit v tom KSU přes jako tak obrovský masy lidí před to koloseum a potom vlastně, když vyhlašovali tebe jako vítěze toho zápasu. Já jsem koukal, že tam byly i pak nějaký videa, jako že jsi skrýval slzy něco, jako že jsi vyhrál. Jo, jo, jo. Tak jaký to byl jako obecně ten pocit, tomu hrozně silný. Bylo. Bylo to, bylo to šílený, no. Jako, mě většinou nesedí zápasit, prostě, když je tam tolik lidí. Jako, ne, že by mi to nedělalo dobře, ale prostě je to... mám rád takovou komorní atmosféru. Třeba když byl ten Octagon Underground, jak se tady zmiňoval. Vyhrál mm -hmm. jsem jako jenom tu českou verzi vlastně těch osm Čechů, osm mm -hmm. nejlepších postojářů Čechů, tak to jsem jako tam vyhrál. Pak mm -hmm. jsem vlastně šel na operaci s ramenem nemohl jsem vůbec boxovat nic, takže do finále místo mě šel vlastně Matouš Kohout. Takže mě to vlastně nesedí, mám rád takovou komorní atmosféru, když je, vlastně, když je prostě takový klid. Polský publikum je jiný než český. Je to jiný, Oni, oni tě tam nikdo jako nehantí, že chce fotku, Aha, nebo jasný. neřvou na tebe, ale je tam vidět ten respekt, jakože oni si váží těch zápasníků. Že tě berou fakt jako gladiátora, že ty tam nejseš jako atrakce, mm -hmm. ale seš prostě jako opravdu zápasník a mají vlastně k vám fakt jako velký respekt, mm -hmm. takže tam je to, v tom je to dost, bylo dost jiný, každopádně já pak ti naposílám nějaký fotky, to mi napiš, ať to tam můžeš uh, divákům proložit, protože myslím si, že to je velmi zajímavý. Protože já jsem tam tam jsem normálně svvičnul na Aziata a furt jsem všechno fotil, natáčel, a <laughs> svičnul na Aziata. <laughs> jak, jako. Samozřejmě, já to jak kápu, mě já, tady, já, tady já. někdo net, netá za slovo, že jsem nějaký rasista ne, nebo něco. Ne, ale jsi. měl si selfíček, ale... oni nosejí. Ty... <laughs> ale to jsem to to tam bohužel neměl, ale všechno jsem si fotil natáčel, hmm. protože to bylo fakt neuvěřitelný, to nevíš, kolik je. 52 tisíc lidí, dokud to nevidíš. No jasně, mm. to je dvakrát, dva a půlkrát arena, mm. že jo? Mm. To je mm. masakra, jako. My jsme vlastně, měli jsme rozcvičování v ten den, v sobotu se zápasí, tak vlastně v sobotu ráno jsme si řekli, jakože mm. mu oni říkali od jedné hodiny, že bude všechno ready, ať se tam podívat. Tak jsem vlastně řekl Vitalimu a Bechtákovi, trenérovi mýmu, e, tak se tam pojedeme podívat, oni jo, jo, aspoň se tam zahřejeme, podíváme mm -hmm. se, jak to vypadá. Jo, my jsme jeli teď cestou na tu halu a teď jedeme, a teď ona tam má ještě legie Varšava, jako fotbalový stadion. Mm -hmm. Teď my jedeme a Vitali řídí, a my s Bechtákem, jako s trenérem, se koukáme a říkáme, ty krávo, co to je? Ty co to je za stadion? No a Vitali se začal smát, ne? On mm -hmm. říkal, no, ale to není ono. Teď ukázal před řeku a řekl, tamhle to, to je ono. Já, Ty vole, kam jste mě to dostali? Ty, proč? Ty vole, Já jsem říkal, proč? Říkám, tak to, to hezky vole jste se tady, to, hezky jste si mě tady vycvičili, abyste se podívali do Polska takhle, na největší vlastně event v Evropě. Takže se tam všichni smáli a říkal: no tak dobrý, podíváme se, RAUT tam bude taky dobrý, takže super. No, jak jsme tam přijeli a já se to se dělám, pak to naposílám, to mi ještě připomeň, tak jsme tam jsem na to koukal a to prostě to je neuvěřitelné, to, to, je jako za stadion, to je šílený. Ani se nedokážu, radši ani nechci si představit, kolik peněz do toho museli vrazit, protože oni vlastně, my nastupujeme ke kleci a teď naproti byly, tam vysely takový obrovský, gigantický plagáty, vlastně ze zhora. ono to, ten stadion má uh, rozevírací střechu takovou, aha, aha. takže volní vlastně ze stropu dolů, tam vysely čtyři, ne, počkej, šest plagátů, vlastně ty tituláky, co půjdou, tak tam vysely, ten každý mohl mít třeba, nevím, tak 30 metrů. Ty vole, Takže to, to bylo, dísknout. to bylo dost hmm. hrozný. Mm -hmm. <laughs> to <je> A, <laughs> ale byl jsem nervózní, jenom když, jsem se třeba zahříval a tak taková ta nervozita, že. Hmm, tak ono je to fakt tady člověčko, <těk> jako, že najednou si říkáš tak ty jak dlouho to byl jako a teď najednou tady stojím a za chvíli budu stát v kleci a budu zápasit. Takže seš takový jako přiroztvíčce jsem byl takový nervózní a pak najednou tam jako pro nás přišli a jsem se tam stoupnul koukám. Nic. Normálně jsem se cítil, jak teď. Úplně to, z tebe. Jo, úplně to ze mě opadlo a říkal jsem: Chtějí vidět český koule, tak jim mi ukážu. No. Mm -hmm. Podařilo se. Zápas se mi podařil. Vyhrál jsem, dá se říct, že těsně 2-1 na body, ale já jsem to tak těsně neviděl. Jasně. Já, když jsem bod zápasil, tak jsem tam rovnou začal řvát, už se, jako jsem si říkal, je to moje, mm -hmm. jsem vylez na klec a prostě jsem tam yes, yes, takhle yes, jsem tam yes, začal řvát, yes, yes, prostě yes, mlátil jsem úplně do sebe, říkal jsem si, je to tady, prostě já jsem ho přejel, jako dobrý to bylo, dobrý zápas, jsem za ním šel, ještě mu říkám, jo, dobrý, vyhrál jsem, jsem mu řekl, teď za mnou jde rozhodčí, počkej, jsi ještě nevyhrál, říkám, jak jako nevyhrál, co je, Ono nevyhrál, a ono tak to je divný. Mm -hmm. Jsem tam šel, ne, a teď najednou, ladies and gentlemen, we go to the judges scorecards, uh, first judge, blah, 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 blah. So it's split decision, a já, jak jako split decision, Aha. a teď najednou vidím, jak zvedá ruku, říkám, no, ne, ale to, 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 tak jsem jí na naštěstí 2-1, no, ale jo, jasný, pak ty emoce se mnou tam začaly sloumat, protože to. Mm -hmm. já, to já jsem si, ještě teď jsem jako fakt z toho dojatej, protože to si, to si prostě jako normálně nedokážete představit. To bylo fakt šílený pro mě a hlavně víš, jako bylo to o mě, jako já jsem byl v hlavní roli ostatních, dá se říct, že byly ty NPCčka. Ty všichni úplně mi tam tleskali, Poláci tam za mnou chodili a jakože fakt dobrý přišel mm -hmm. za mnou Mamet Kalidov. Prostě úplně modlá v Polsku. Mm -hmm. A říkal mi, jakože very good kickboxing, jakože pff, takhle a já tam seděl a říkám si, se to stalo právě, jako vůbec jsem nedokázal to pochopit. Jako v kluci, víš, v Itálii jsme tam byli, objímali jsme se a ještě teď jsem z toho jako fakt hodně dojatý. Prostě jsem si to v životě nedokázal představit, že kluk jako já prostě, nedá se říct, že Lempl, ale já jsem docela multitalentovaný, ale prostě nedokázal jsem si představit, že prostě něco takového, jako možná, že ji dokážu, jo, jako top pět asi zážitků, no. Mých mm -hmm. jako v životě možná top tři. Jako fakt jsem z toho ještě tady dojatej, mám k toho sklení oči, ale já to neskrývám. Tam jsem to sice skrýval, jako to jsem musel, proto tam byly ty videa, jak jsem jsem vlastně šel a mm -hmm. já jsem si dres přetáh, přes hlavu a on naštěstí jako přesto bylo vidět, takže já jsem šel a jako mé no, jsem všechno viděl, ale jako nechtěl jsem, aby mě tak všichni viděli, že jo. Prostě jsem si říkal, tz, uh, Jo, ale já jsem době. pak koukal i na komentáře k téhle ke všem, a všichni tam jako uh, psali, že to nemusí skrývat, že to bylo super a že klidně ukažemo, že je takovýhle obrovský event. Že? No jasně, ale to, no. tak. No jasně, chápu. Víš, jak to je, mám nějakou. Dá Bozru. se říct, že roli prostě. No, no, no. A když z ní vystoupíš, tak už nebudeš za to drsňáka je lepší občas být ten drsňák, než prostě jako ukáže, že máš nějaký ty emoce. Aha. Hej, a jak to vůbec funguje ohledně těch zápasů v těch různých organizacích? Tím, jak si říkáš, jsi v KSV, byl jsi v RFA, hmm. tak jak to vlastně takhle funguje? Víš, jak propůjčují ty zápasníky mezi ty různé organizace, nebo jak to, jak to, chodí? No, tak většinou zá, leží vždycky na tom organizátorovi, no, jako majiteli organizace, ten vlastně, já, teď to fungovalo tak, že Normálně jsem se zeptal jako uh, s Pavlem toho mýho promotionu, vlastně Artnoxu. Mm -hmm. To je v Polsku vlastně management, co dohazuje zápasy a mám s ním jako velmi dobrý vztahy, byl jsem tam i na soustředění u nich a, a prostě jsem se jich zeptal, hele za no, ještě jak to bylo s tím kickboxem, jenom abych úplně mm -hmm. jako navázal, jak to začalo. Tak já už jsem měl po zápase mm -hmm. v tom KSW. KSW. A já už jsem normálně druhý den a už vždycky musím mít trénovat. Prostě já nevydržím být doma, já se nemůžu nudit. Já pak vymýšlím hrozný blbosti a potřebuji, abych měl hlavu furt zaneprázněnou. A ne, že, bych, ne, že jako blbosti, samozřejmě v dobrém slova smyslu, já se nerad nudím. Takže já už prostě ten třeba, nevím, druhý, třetí den jsem přišel na trénink. Sice jako měl jsem rozkopaný nohy, ale ještě mám jeden rituál, že vždycky po zápase chodím plavat, že mám třeba 30-40 bazénů prostě po zápase plavu. Jo, po zápase hned druhý den. Většinou, protože tak, jako je to náročný, ale, ale umíš si to udělat lehký. Víš, jo. že když jdeš běhat, tak většinou mám tě, takovýhle kolena holení úplně rozkopaný, že sotva chodím, mm -hmm. ale když jdeš do té vody, tak tam to tělo si tak nějak jako na to zvykne a dá se prostě plavat. I když ti něco bolí, tak to asi Jasně. znáte. A nebo já nevím, jak. <laughs> Ale taky jsem sportoval, znám to. OK, beru to. No, takže jsem byl plavat. To se net, ještě nebyl po, na světě, když jsem, jsem sportoval. No, to je možný, no. Tak starý, tak, tak mladý, tak starý. Počkej, ještě jsem nebyl na světě, no, jsem mladý a ty jsi docela starý. <laughs> Takhle, vole. Ne, já si srandu, jsi dobrý kluk, ale... Děkuji. Ale tak byl jsem plavat a teď nějaký. To se nechtáš na hero, hero, jo? Dobře. V pohodě. A tak už jsem byl druhý, třetí den, jsem byl v tělocvičně jako za trenérem, pozdravit kluky, poděkovat, jako, že, že jsem vlastně jako, že dobrý, že mi mm -hmm. pomáhali v přípravě a tak. A tak jsem si zalapoval, zaběhal, nějak trošku jsem bok do pytle, zastínoval, aby to furt, abych cítil, že to tam furt je. No a teď přišel vlastně promotér Young Games, Andy Smrčka, Říkal, že super zápas, obrovská gratulace. Tyjo. Ukázal prostě celý ten package, emoce, výhra. Mm -hmm. Prostě bomba. No, I když ta výhra to je vždycky jenom taková třešnička na tom dortu, dá se říct, že spíš celý ten proces je náročnější, než vlastně celý ten zápas. No jasně, určitě. Ale teď mu mi říkal, no za, ukáž, no za 7-8 týdnů pořádám Young Games. Dáš si zápas ještě v kickboxu? Říkám, jo dám. <laughs> a on, jo, fakt, Říkám, jo, dám. A on dobrý scháním cháním soupeře. Důkla. A no, normálně placený zápas, jakože úplně. No jasný, tak Nebyla to nějaká charitativní akce nebo něco? Ne, jako dostal jsem zaplaceno docela dobře. <laughs> <laughs> Jsme si podali ruce a bylo to na světě. Mm -hmm. Takže já jsem měl zase motivaci dál makat a teď vlastně jsem od zápasil, jo, před dvěma, třema týdnama, a dva týdny další. zpátky. A vlastně teď na půl zpátky, mi poslali zase, že jo. A za měsíc a půl zápas. No a za měsíc a půl mám zápas. Mi mm -hmm. poslali KSV, tady Roman Šimanský, 14.10. OK. Říkám OK. A je to na světě. <laughs> Takhle to je to jednoduché, Ale já jsem ti uskočil usko, z té první otázky, pamatuju si to neboj, s tím, jak to funguje. No, napsal jsem vlastně tomu mému managementu, říkám, hele, za sedm týdnů zápas v kickboxu je to OK tenhle soupeř. oni, jo, jo, napíšem KSV a druhý den. Všechno ready. Takže jsou v pohodě, My, jako to nějaký problém, že by ne. si řekl, snad se nezraní, aby pak nastoupil na ten zápas. No jasný, a, tak vždycky je tam to riziko, ale tak oni chtějí, aby jsme si jako zápasníci něco vydělali, takže jasný. nás dá se říct, když to řeknu, nedržej úplně za vlasy a nechtějí ale jenom tady, tady, tady musí zápasit prostě, ale oni, jo, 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 sice v Polsku jsem pak za pitomce, mm -hmm. nebo spíš za dementa úplnýho, protože když jsem přijel na soustředění, jsem jim říkal, no, oni se ptali, jak, jako, co zápas, já říkám, no, v kickboxu jsem zápasil, teď jsem měl dva poslední zápasy a oni, nebo jeden, dva zápasy jsem měl poslední v kickboxu, předtím MMA, asi šest zápasů jsem dal za rok, nebo kolik. <laughs> a oni, a teď se všem mý zápasník, proč zápasíš kickboxu? Říkám, já nevím, já chci ještě boxu zápasit. A oni, a proč jako? Říkám, jak jako, proč jsme, v, jako, proč ne spíš? To je ta otázka, proč ne? Proč to dělám? Já prostě se chci měřit, jako ne, vole to, ale <laughs> skills. Chci prostě měřit svoje skills a když vím, že na to mám, že prostě dokážu porazit v kickboxu tady špičku, tak prostě proč ne? Mesně. já se se v boxu cítím dobře, cítím se komfortně v každém sportu a já chci každého porážet v každém sportu. Mně je to... Já jsem mi takové jako trošku koky v tom, že mě je vlastně mě třeba nějaká váhovka moc nezajímá. Jo, já prostě trénuji z 10-20 kg těžšíma klukama, jako není to takový to, že no, tyhle, to je zbytečný, proč jako 20, říkám ne, já s ním půjdu, co jako. Proč jasný. ne? Prostě to je zase ta otázka. Prostě proč ne? Jo, takže tak, to, takže oni... je to těžký, jako trénuješ těžký. No jako třeba s Patrickem Kinclem no, hodně spárovat, jo, jo. tak víš, že, že tak, že někdo třeba řekne, že je zbytečný s takhle těžkým spárovat a já říkám, že není. Jo a to nám i Patrik co říkal, že je lepší trénovat se jako s těžšíma no, to bodcema, že jo logicky, že jo. Hele, jak kdy? protože musíš si zvyknout i na tu rychlost, co mají borci v tvojí váze. Jo. Ta síla samozřejmě jako ten těžší nebude tak rychlej, samozřejmě mm -hmm. bude mít silovou převahu, ale je dobrý to mixovat. No to a oponenta, takže... No. no a prostě v tom Polsku já jsem říkal, že tolik zápasů, a oni úplně krutili hlavu a říkali, ty ty máš mít třeba nevím, dva zápasy jako za rok, tři. Mm -hmm. Jako máme zápasy, tam MMA a já říkám, já nevím, mám tu možnost to střídat, já prostě, jsem začal s kickboxem, tak nevím, proč bych nemohl jako to. Jasně. Navíc trénu kickbox, trénu jako i v postojářském gymu, nejenom jako samozřejmě můj domovský gym je gym, hlavní trenér Pavel, uh -huh. Bechták, Bechtold. a potom trénu ve Spable gymu, kde jako chodím k Michalovi Mikešovi na tréninky. Vančurovi mi přijde prostě hloupost, abych jako netrénoval nechci si a nezápasoval prostě všem. Nechceš se prostě zase v té jedné kategorii, Nesný. prostě ve MMA. – Ano, to to dobře. Mm -hmm. Ty máš za sebou vlastně zápasy v OKTAGONu, v KSV, v mm -hmm. RFA, v dalších těchhle z těch organizacích, když to řeknu. A když bys třeba porovnal, pláncnu ten oktagon třeba s tím KSV, tak v čem jakoby třeba k přístupu k těm fight vnímáš jako nějaký rozdíl, jestli tam jsou, anebo třeba i ohledně financí? jestli tam jsou nějaký rozdíly v české a v téhle velké polské organizaci. Jo, tak samozřejmě jako ty rozdíly tam jsou, ten servis, který jako jsme měli teď na tom case, to bylo, to bylo jako fakt šílený. No. Tam prostě jsme přijeli třeba na halu, a tam jsme každý měli, dá se říct, nějakého svého stevarda, prostě člověk, který nás tam všude jako guidoval. Jo, my jsme přijeli a tam prostě stála, normálně v pozoru, nějaká paní tam prostě stála v pozoru a Brichta, pojď se mnou tady, tady prostě tohle, rukavice, takhle, k doktorovi rovnou prostě té, všechno zvážit před zápasem. No, prostě to, přišel jsem na šatnu a na šatně jsme každý měli. To mám vyfocený, každý jsme měli kyblík se svým jménem, yeah. podle barvy rohu, každý jsme tam měli plagát, každý jsme tam měli zlatý rukavice podepsaný od všech zápasníků, co jsme tam podepisovali. Fact? Jo. Každý jsme tam měli uh, prostě plagáty, měli jsme tam, všechno tam bylo ready. Měli jsme tam vlastní jídlo, vlastní dietu, všechno tam bylo takhle nalajnovaný. Bum, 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 bum. Každý. To jsme tam takhle měli. Uh, měli jsme tam takhle, to byla taková prostě ta fotbalová šatna, mm -hmm. tak každý jsme tam měli prostě pro ten svůj tým takový svůj koutek, no. A tohle, to... tohle nebyvalo v OKTAGONu, nebo není? No, tak nezažil jsem to, no. Aha. I tý naposled, co jsem, záp co David Kozma zápasil v Futu Areně, tak pro trenéra, prosím tě, jsme tam měli catering, že jsme tam ne, vlastně nikam nemohli. My jsme mohli být jenom v šatně. Když skončil zápas, tak se mohl jít akorát tak do, domů domů. prostě tam si nikam nemohl, nikam si nesměl, tady buď schovaný, jak tě radši nikdo nevidí, tady zůstaň, jídlo, to si máš tamhle vařej výdelně jako v tom outůčku, to do to toho vypka vůbec nalezte, tam nesmíte ani se podívat, takže takhle to tam fungovalo, no, takže já jsem si tam Aha. nepřipadal, ani jako trenér, já jsem si tam připadal, jak kdybych něco špatného snad provedl vůbec, že jdu si dovoluju, že si vůbec jako dovolujem tam jít někoho pomalu koučovat. Kamarád jako tam byl ve VIPku, tak jsem ho chtěli pozdravit a tam prostě, hej, kam jdeš, jako, jako na mě bodyguard. a říkám, jak, jako kam jdu, ne, tak sedí kamarád, tak a on, ukáž, ty seš trenér, no, tak to běž do šatny, jako kam bys chodil. Říkám, jako, tak samozřejmě potom, jako, mám šikovný ruce, jak já, proběh jsem tam a čau. Vůbec mě to nezajímá. To specifikovali, nebo něco. Ne, jako tak uděláš, jdeš doprava, jdeš doleva, najednou ankle break a vole, čus. Jsi vole, najednou seš tam. Jo, takhle. Takže tam až takovýhle rozdíly, nebo aspoň když tam... Jo, hele, tam jsem odzápasil a my jsme normálně mohli všude, i trenér, všichni jsme mohli všude, kam si chtěl, prostě mohl, kluci tam, dostal jsem lístky pro kámoše, tak jsem rovnou za nima šel, jako i Bechták, všichni vytali, jsme mohli, kam jsme chtěli, mohli jsme si jít koupit jako tam jídlo a nikdo neřešil, ještě si snad měl privilegia pomalu, takže... Takže takový rozdíl, no. prostě tam seš za trest, tam seš v OKTAGONu prostě skoro atrakce a tady si tě prostě fakt vážej, že no. vůbec, uh -huh. že… – A finančně je to taky jako velký rozdíl ve výplatách? No, tak okay, Asi nemusí říkat částky, nebo ne, to no, máš no, určitě neřeknu částku, no. ta nesouhlasí, ale jako, ale jako poslední vyplaty byly docela dobrý, no. Hele, chtěl bys si zkusit nějakou další organizaci do budoucna, jak jsou americký, nebo ti prostě teďka vyhovuje, to KSB? Jediná organizace, kde zvažu, kde zvažu nějakou svou jako angažovanost také samozřejmě Clash of the Stars. To jsem si myslel, že to tak bude. Protože jako na výkazí je příčka úplně k ničemu, ale Clash, ty bude, tam, že, tam že jít do tam. k čemu bych šel do Bellatoru, však tady mám Clash. Proč? <laughs> tady je Clash of the Stars. Právě. <laughs> Já teď upřímně. No, ty ti to řekl. Jako, ne, jako, že jediný... ještě. <laughs> to no, mě, to, tyjo. to, mě, to, to, ono Boži. se za začátku říkal, že když jdeš do Clash, to je bizár. Pro mě to už jsi retard, když jdeš teď do red už face. je to privilegium, když tam můžeš zápasit. Te, te, teď, už jako když jdeš do Red face, tak si řeknu, co je špatně. Co je špatně, no asi tě někdo pustil na hlavu. Hmm. Samozřejmě i na redface Face jediní, že jsem byl. Já vím, no. Já nesmím chybět na žádný takový akci. A to uh, z toho vlog. Ale, ale nevím, prostě teď mám smlouvu v KSV a nějak mě asi úplně jako se mi nechce. A tam je smlouva jako nějak časově ohraničená počtem zápasů? Čas a počet zápasů, jo, prostě no. A kolik tam máš, jestli to teda není tajný? Já radši to nebudu říkat. Mm -hmm. Jasný, radši Mám to tam, mít. ale samozřejmě je to jako multi-fight deal a jako víc let, no. Mm -hmm, jasně. a jaký máš vůbec názor na tyhle ty organizace, co jsou tady, jak už jsme se bavili? Kleš, jako KSV, jo, ne, sorry. jako ty mimo, jako ne, český, jak ty ne, myslíš, seriózní kleš, prostě. Clash a, hm, no, seriózní. Clash, Red Face, tak jako co si o nich vůbec myslíš? Clash of the se mě prostě baví, Já to mám rád a hlavně prostě je dobrý, že konečně se ty beefy nemusí řešit takhle online, ale i když s někým je jako problém, tak můžeš do kleše a můžeš se s ním vyříkat, mm -hmm. takže za mě jako je tady to dobrý a navíc mě to baví, to nemůžeš to spousta lidí je prostě mystifikovaná tím, že oni to řadějí mezi jako seriózní organizace, což mm -hmm. tak jako brát úplně nemůžeš. Je to spíš prostě nějaký druh zábavy komedie a musíš to brát třeba jako nějaký divadlo, no. Nemůžeš to brát jako sportovní událost, takže potom mě spíš tvou ty názory, když někdo prostě spíš říká, že to špiní ten sport, ale ty to nemůžeš považovat úplně jako za odnož nějaký MMA. Ano, jsou tam nějaký MMA zápasy, ano, jsou tam i nějaký jako kvalitní Kvalitnější borci co jako třeba už trénou další dobu, nebo jako prostě mají nějaký skills v MMA, ale pořád to musíš brát spíš jako nějaký druh komedie. No určitě. Takže, no, je, takže potom je mi úplně jasný, že jsou tady lidi, co budou kopat kolem toho, budou do toho kopat a samozřejmě, jako na, když chceš, tak hůl na to, abys někoho zbyl, si vždycky najdeš. Tak nemůžeš to úplně tak prostě považovat. A že by to někdo srovnával, řekněme, třeba s oktagonem. Tak to prostě jsou to úplně dvě rozdílné ligy. To jsou to úplně dva rozdílné světy, jsou to úplně jiný prostě figury tam. Takže to spíš tyhle názory mě jako ne že štvou, ale jako dobaly samozřejmě trošku dopředu a. Nemůžeš to prostě srovnávat jako s takovouhle oficiální třeba velkou evropskou organizací. To je nesmysl. No – to, ne. to, to se nedá vůbec srovnat. No smysl... ale jsou tady ty lidi a určitě by mě pár lidí napadlo i jako něk pár lidí docela známých. a Jasne. velkých <laughs> Hele ale spíš jako že myslíme třeba jak vytvořili ten Red Face, tak to za mě, mi to přijde jako úplná hloupost, proč to bylo vytvořen když už, hele když se chceš pět pořádný fight, jak tady máš Octagon, máš tady KSV, máš tady RFA, když se chci na Bizar, máš tady Clash. Ten Red face mi přijde taky to, že se snaží nějak skombinovat obě, obě, dvě věci, které jsou už tady na tom trhu jsou, tak, tak proč jo, ale ono to, je, ono to, je, vidět prostě na těch tiskovkách, kde se na ten uh, livestream uhum. na tiskovce dívá Tisíc 300 lidí třeba. A pak máš jako nějaký random before the clash, na který se ti dívá 30 tisíc lidí, prostě, nebo 40 tisíc lidí, že to je úplně jinde, že jo? Jo, v tom máš pravdu, ale uh, Red Face dělá takový ten mixtape jako obou věcí dohromady. Že <laughs> nich chtějí udělat jako, že uh, zápas koleso s free a potom prostě tam nastoupí najednou profi fighter, ale jako normálně prof, profi fight. Jako já nevím, proč bych se měl jít na něco koukat, kde mě zajímá třeba jenom půlka, ne? Tak to je nesmysl. To je jako, když ti někdo řekne, tenhle seriál je super, ale rozjede se až o třetí série a má to prostě čtyři série, proč mám zabít 36 hodin prostě <laughs> něčím třeba, co mě nebaví a ani nemám jistotu, že mě prostě ty zbylý dvě budou bavit. Takže tohle je můj názor. Myslím si, že je to správný názor. <laughs> ne, to si podle mě myslí většina z nás. Hele, já to beru tak, i když jsem si to pustil na chvilku reálně, ten jich gala večer. Který, hmm. Red Redface nebo kdekoliv? Redface. Hmm. Kle, hele, Kleš už to má prostě. Mají to hezky už Jo? A když si vezmu ten Redface, já jsem si pustil, právě jak říkáš, ten profi zápas. Jako story, ale že ten komentátor ani netuší, kdo je v jaké vál... jo, jo, Tam začal fight a teďka, oni už se mlátili a teďka buchta. No tak tady máme 72 nebo 75. To bude 82. Ne, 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 kre... to bylo vážení. To, taky, ne, to, taky, ale, to bylo ale, už ale tam byla přímo pudělová, u jo? Fakt jo, a Oni neviděli, Krása. Si, Oni neviděli, neviděli, vůbec ty brjo, kdo, kdo je v jaké jo, je válce začal ten fight? No, protože ty jsi tam byl na život, takže nevím, jestli jsi spouštěl záznamy. Jo, takhle, aha, tak to se omlouvám. Oni nevál. komentátoři říkali, a oni ty, netušili, Ty co? Co? komentátoři právě, který tam měli fight, tak se bavili úplně na random a vůbec nevěděli, ani nevěděli jména těch zápasníků. Oni si dohledávali, jo, to bude, to bude 72, teda ne, 82, já nevím, koukneme se, jo, asi to je to jenom ve finále. Tak čekáš o to nějakou No, nečekáš. No, dobře, je to jedno. Face, co budu... Hele, když v tom má prsty frýzku, ten můžeš čekat vůbec nic, no. <laughs> No a ohledně kleše, tak třeba chtěl bys si to tam někdy zkusit pinknout. Jasně, že jo. Jo. A máš třeba někoho, s kým bys chtěl jako tam zápas, nebo někdo, kdo tě tam sere? Už se něco ladí a bude to money fight, kámo. Bude, takže bude něco. no. <laughs> oh. Ne, Když to byl trošku tady, troll ne? z mojí strany, Aha. každopádně jako bral bych to jako pík mojí kariéry a nabídka už nějaká přišla, třeba od si ho Ale tak... Les je můj dobrý kamarád a bude s chodou okolností trénovat u nás v takže co co, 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 víte, jako já nechci nic prozrazovat, nechci nic říkat, ale... Slyšel si, bude trénovat u nich, takže se bude chystat na zápas. No, ale tak třeba... on trénuje normálně já Lesy, vím, já takže... Vím, já vím, já, vím. já bych si třeba s tebou dal jako zápas. Tak můžeš klidně, no. Ale domluvili bychom se, na... že by to byl třeba box a že ty bys měl obě ruce svázený za zádama. A, a to myslím, kopat. že mohli. No, tak box, no. jenom a myslím, hlavu. že bychom mohli. To si myslím, že možná bych okay, remízu i paralelní vesmír, veselý versus růžička. Alternativní. Nějakým alternativním vesmíru C48. B2. Hle, a co nejhorší, si, nejhorší za tu tvoji kariéru se ti stalo během zápasu? No, nevím, že jsem se nemohl tak dobře učit, abych mohl dělat něco jiného. Ne, zlomil jsem si nohu v zápase. Přímo v zápase? Jo. A nějak ošklivě, nebo? Jo, docela, docela špatně. No. Že to bylo i vidět, jo nebo? Mm. Jako pro kopsis? Ne, spadli jsme prostě na můj nárt a já jsem si tam zlomil prostě kosti, no. Mhm, mm nice. A při mm, tréninku? Nice, no. <laughs> Jestli se stávají třeba i zranění takhle jako větší i při tréninku, nebo spíš jenom v těch zápasech u tebe? Já jsi, ne, nevím, babou, co jsem. Jako dáváš si na sebe pozor? Dávám, no, ale tak tam hlavně čeká, že tě prostě ten druhý trápistí, tak to nějak nejhorší zranění, nebo prostě nejhorší zranění se stává, i když to nečekáš, že jo. Mm -hmm. Když Víš, víš, že ten druhý frajer tě kopne do nohy, tak, tak, prostě jako tam postavíš tu nohu tak, aby tě tak blbě nekopal, když někdo bude prostě půjde ze zadu a kopne ti do nohy, ty spadneš, bůh, než se v hlavu, tak... Mm -hmm. Já tak... nevím, no, jako nejhorší zranění, jsem zaklepat nic úplně takového, co by mě mohlo vyřadit. Úplně ty vaště jednou radši. se nestalo, no. Uh -huh. A tvůj nejtěžší zápas v kariéře? Jaký byl? Nebo jak ty to vnímáš třeba osobně, co pro mám, byl to jako nejtěžší zápas? To mám asi tři. Uh -huh. Octagon Underground, uh, Matěj Kozubovský, můj debut uh, v kickboxu proti Teo Mikeličovi, bývalýmu Glory Fighterovi, prostě 14. násobný mistr Chorvatska, 300 zápasů v kickboxu a tr, tr. Uh, Tak to byl taky a asi i teď ten uh, KSW. v mhm. A tyhle tři, no asi, když tak jako nad tím přemýšlím. To byly tři války těžký, mm -hmm. no. jo? Jo, mm. a i před zápasem třeba jako treštolka takhle, nebo to se snažím úplně eliminovat. Mě to moc nebaví. Nebo mm -hmm. jako jestli někdo ten smouk chce, tak jako není problém. Ale ale tak jako proč bych se s někým měl? Joj. Proč bych se s někým měl jako treštolkovat, když? si to vyříkáme vždycky ten datum, no, proto se hmm. mi to líbí v Polsku, ta mentalita jejich, no, že... – Jako tam se tak neřeší. – No, Ajo? tam se netrštolkuje, no, moc tam nevidí, že by na sebe někdo tam kydal nějaký hnu, ale všichni jsou, víš, jako dobrý, dáme si v sobotu do, do, do držky a Řekneš OK, tak těším se. No. Takže to ani není tak, že třeba ty organizace by po vás chtěli, že si řeknou, hele, bude to lepší PR. Jo, tak někde to, to, samozřejmě chtějí, no. Jo? Někde jo, ale no, tak jasný. Potřebuješ vypromovat fight, že jo, jak se snažíš přejít trošku benzín do ohně, ale mm -hmm. většinou, jako v UFC se to děje no, standardně, tam seš placený za pay per view, že jo, většinou, když jdeš main event, tak mm -hmm. nebo obhajuješ titul, tak to je jasný, že tam do někoho musíš takhle rejt, ale já nevím, jako tady jde relativně o nic, nebo nejde o život, tady mm. jde relativně o nic a s někým bífovat ani takhle mm. jako nechci, jako jestli někdo chce, tak můžeme, ale je zbytečný. Mm -hmm. Proč? A když třeba pak na ten zápas, tak samozřejmě se schání různý sponzoři, nebo vlastně i na nějakou dlouhodobou spolupráci. Aha. Tak jak je to vlastně schánět sponzory jako Profi Fighter. A třeba teď, když už máš větší sociální sítě, tak pomáhá to v tom, je to výhoda? Určitě. Určitě ano, ale není to zas takový. Víš, jako lidem se moc nechce dávat peníze. Tak lidi to řeknou jako samozřejmě mám kolem sebe fajn lidi, fajn, fajn sponzory, co mi jako pomáhají. Mám jmenovat? Klidně, jak chceš, ale to, jako my nemáme televizní podcasty, takže tady si můžeme říkat, co chceme. Fakt, tak, jo. Takže mm -hmm. jestli, chcím, jestli jim chceš dát shoutout, tak klidně asi může... okay. <laughs> <laughs> Takže OK. Nebo, tak nebo asi to si cest... seznam na půl hodiny a, víc. A, víc a co tam jestli třeba no? víš nějakým nějaký těm sponzorům třeba i nějaký příběh, jak se s ním dostal, nebo je, je, jaká byla domluva třeba, když už ty lidi to může zajímat, že jo? Ty jo, kámo, nedávno jsem to říkal, do prdele, Aha. pardon, ale ne, v pohodě. <laughs> tak já to, tak já třeba začnu po posledním mém zápase v Octagonu, já jsem vlastně jako normálně chodil do práce, měl jsem prostě, dělal jsem třeba soukromý lekce a tak, prostě ta příprava nebyla úplně ideální mm. a měl jsem po zápase, jsem vlastně zápasil s Damienem Lapilusem a teď uh, jsem, jsem, s kamarádem slavil narozeniny, ale jako no, stres, prostě pohodička, jako moc nepijem, nic, takže jsem, byl, jsem šel do jednoho, jsme šli do jednoho klubu v Praze a šel jsem s kámošem, tam sedíme a byl tam, byl tam vlastně Mansour, mm -hmm. můj velmi dobrý kamarád, který mi jako opravdu hodně pomohl. Mu teď na to navážu potom, a nebojte, pak vás vyjmenuju všechny. Ale ať jako začnu třeba, kde, kde byl trošku ten zlom v té kariéře. No, no, no. Byl tam vlastně Mansour, můj velmi dobrý kamarád a teď jsme se tam povídali jako a my jsme se znali už dlouho od dlouho, roky, roky, protože on se pohyboval jako kolem kluků z boxu a tak a teď jsme tam seděli, povídáme se a jemu vlastně mimochodem patří kartel tam, kde my natáčíme podcasty. Juhu. Takže tam sedíme, povídáme si a jako přišla řada nějak na peníze v bojových sportech, on říkal jako tak jako jak to máš, jak to je, já říkám no jako není to dobrý s tím budu povídat, výplata byla taková, taková, mm -hmm. jak myslíš, jako že s tím asi vyžiju, prostě nic moc, no, takže, takže prostě, takže tak, ale jako já jsem si nikdy nestěžoval, jako mě to nějak bylo vždycky, ne že jedno, ale tak nějaký sponzoři byli, nějak jsem se o sebe jako vždycky dokázal postarat, aspoň abych jako normálně přežil a abych normálně vyžil, abych si žil i můžu říct nad poměry. Mm -hmm. No a tak on mi vlastně říkal, že tak pojď, jako domluvíme se na něčem, jako já bych tě rád podpořil. A víš co, já už jsem takovýhle pohádky slyšel, ty, tu... to ani nemůžu říct, co bych zas mohl vyjmenovat ty lidi, co mi slibovali. Okay. To bych možná radši vyjmenoval ty lidi, co vždycky slibujou a nikdy nic. Že vždycky, ty to já časlo, ti dám, jo. no. To je třeba, nevím, no každej druhej, no, mm -hmm. že ti řekne, hele... 60 tisíc měsíčně, byt na Václaváku, uh, Gčko 65, Brabus, co chceš, tam, tamhle dostaneš, to je každý druhý a nikdy nic, no, potom, a dostaneš kávu na potom potom, máš účet na půl v, na, na, v kavárně, ale to je jedno. Mm -hmm. No a jak jsme si začali povídat, no a fakt jako od té doby se to odrazilo, hodně mi pomohl, že jsem nemusel chodit prostě už do práce, Musím jsem se věnovat naplno tomu sportu, mm -hmm. takže Mansurovi za tohle všechno děkuju. Potom tady máme jako dlouhodobý spolupráce jako v tělocvičně, to je třeba Hot Peppers, Strip klub v Praze. A to ty, tyhle strip kluby furt jako sponzorou všechny zápasníky Hot Peppers a Goldfinger. No tak víš, jak to je, ty, tyhle lidi prostě mají rádi bojové sporty a i lidi, co mají rádi bojové sporty, tak rádi mají třeba takové podniky, že jo? takže to, pravda, to no. se nevylučuje tak potom je tam třeba i Hot Peppers, že jo, nebo Kratom World. Tam mám vlastně svůj vlastní Kratom, který prodávám a tam taky jako s klukama si vždycky vyjdeme vstříc. Je tam třeba ještě Performance Rent, když potřebuju půjčit auto, nebo cokoliv, mm -hmm. jak taky, že jo. E, potom mám tam ještě velmi dobrýho, velmi dobrýho chábra. E, Zdeno e, Lepší, Don Balenciaga, moc mu děkuju taky za všechno, co pro mě dělá. A těch lidí je fakt spousta, Abych si musel otevřít mobil. Dřív taky hodně mi pomohl Apple Guru, prostě servis na iPhone v Praze mm -hmm. a tak dále a tak dále. Já si teď úplně nedokážu všechno vybavit. Casablanca, klub, Fumaro Project, musím poděkovat kavárně, i pak kafe, moc vám děkuju za vše, na poke, nejlepší pokéčko. Já ty tam máš, co jsem viděl, že jo, jsi vzal trenky se sponzorama, tak to bylo na, jo. A na poke, říkám. Jo. jo. Finská poke. sauna, Leram, <laughs> RTP, Power, Tomíno, děkuju moc. Jo, už, každý, kdo už vole sviču, už, <laughs> už, jedu. Už tam jenom vidí ty reklamy, tak mu takhle přejít v tváři. Jo, jo, ne, tak jenom takhle, že jsem si teď tak nějak vzpomněl. No. A to jsou finanční podpory většinou, nebo tam bereš jakoby i Bartrovi. nějaký bartrový, nebo... <laughs> Bartr neberu už moc, no. Uh -huh. tam už není... moc jenom pokečka. Ne, tak samozřejmě, jako když jídlo, tak to, je, to pro mě byla ze začátku fakt ta největší podpora, vlastně. že jo? Prostě kolik vyhodíš za jídlo, že jo? A když Musím fakt třeba i pak kafe, těm musím jako moc poděkovat. Vlastně znám majitele, manažera, to jsou strašně fajn chlapy. vlastně uh -huh. ten manažer trénuje i u nás, že jo, Aha, v Primátu a to je, to je srdcař. S ním vždycky dokážu kecat velmi dlouho, ale nejenom tyhle, ale i Palanda Café, že jo, kde dělají nejlepší burgery v Praze, kde jsem dělal i já burgery, že jo. – můžete... tam. – Ne, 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 ale na video. Jo, na, jo, video jo. na video, na video. Uh -huh. Takže to jsou takovéhle podniky a Víš, ono to potom většinou si to překlene jako ze spolupráce v takovou jako kamarádský vztah, uh -huh, uh -huh. že já prostě si kamkoliv zavolám a oni hele, jsem na pobočce, zastav se, zastav se, pokecáme, co je nového. Řeknu jasný, jdu Přijdem kecáme, ještě Duša Noravec, Oramont. Teď jsem si vzpomněl. Ne, už, už, už. už. Já vím, v pohodě, ale jako lidi to nemají moc rádi, Je, ale ne. kdybych neměl prostě tyhle sponzory, tak lidi si musí uvědomit, že bych tady nebyl. Samozřejmě jako i trenér nám hodně pomáhá mm -hmm. se všim, no ještě jako mám kolegyni ze Slovenska, moji kamarádku Ninu, s kterou máme stavební firmu ještě. A to nesmím zapomenout. No, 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 dřevo stavby, dřevo do Mainstedo. Takže na tohle nezapomínám ještě dál. Mm -hmm. Jo, to jsem někde viděl, že děláte tyhle jo, ty stavby. Jo, jo, děláme takový ty... Teďka, co frčí, ty kontejnerový bydlení. Kontejnerový, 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 Já jsem to viděl, bydlení. že Už nějaký influenceri vám psali, že chcete něco zadarmo. Ježíši Maria, no to je výborný, no. Ten, ten, Datel třeba? Ne, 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 to byl Jenis. Jenis? Jenis, no. Ježiši. Když to je tvůj kolega, co se směješ? Kolega můj, jo. No jasný, z YouTube, tvůj chábr. No to je můj největší chábr, kámo. Jsi natáčel, Prahy. Já jsem si neměl. Ne, nejvíc, ho, ho, máš o kousek tady? Fodě, v, v Poděbradech nebo nevím, já nevím, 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 Kuba měl jeho fotku. Já, já, já vím, jeho... že jí má na tapetě, na mobilu, co tady děláš. Ale nahatýho, nahatý ho. Dobrý, tak dál. Tak já vím, že věcí... lidi nemají moc rádi, když takhle jako o tom mluvím, nebo že se o tom takhle mluví, ale jak říkám, na to se nesmí zapomínat a bez nich bych tady prostě nebyl. Mm -hmm. Ne, je to tak. Hele, ale když se vrátíme ještě tomu k tomu kleši, když můžeš nám říct jak jsi říkal, že jsi aj trénoval hodně, tak uh, viděli jsme, že právě se aj trénoval lidi z kleše. Jaký největší vemeno? Stop. Ne? Že ještě jednou řekni celou tu otázku, znamená, že jsem trénoval jako koho? Jako trenér. Jako trenér, netrénoval Koho? Jsi? Snake se tam Snake se. Ne? Kámo, to nebyl trénink. To nevím, to jste, <laughs> jste my neviděl mys... asi vůbec nic. Teda. Já jsem to viděl. Já Mysl... jsem to, ale... to právě viděl. Ale já jsem si s ní... Teď to jsi mě hodně mystifikoval tím, promiň, že jsem ti skočil do řeči. Ne, to nebyl žádný trénink. Snakes je prostě, to je, to je mím a jako... Frajer měl přijet v pět, nebo ve čtyři prostě, přijel v pět já jsem říkal, ty vole, tak já jsem tady celý Aha. den, prostě já jsem měl jeden trénink, pak jsem měl ještě odpoledne druhý trénink, uh -huh. čekal jsem tam ještě na gáča hodinu a říkám si, tak, <laughs> tak, tak jako co je? Ne, a on, on, má ještě tu drzost, že přijde o hodinu později, tak jsem řekl, dej si tamhle pitel tři minuty. Fred neuměl skákat přeč, to jsem, to jste asi viděli, neuměl skákat přeš poslal jsem ho na pytel, říkám, dobrý, pět minut, jdu domů, už mě to fakt nebaví, takže na shledanou, čau, mějte se. A jel jsem, ale tohle prostě co... To, je to mím, jako já mám kleš rád, ale to byl trošku disrespekt vůči mně, no. Tak chápu. já jsem myslel, tak že jsi právě měl si takhle lidí, Ne, neměl, neměl. Ne vůbec. Tak to bych a, nedal. A trénuješ ne s klukama má, nebo vůbec? Netrénu. Nikdy? Ne. Ani s Honzím, s Luktumou, nikdy jste spolu netrénovali? Tak si známe, ale jako oni nechodí na tréninky, to je nic to, je, to je trénink, vole. Ech, já jsem ne, vůknul. jak sorry, jako dva roky, dva roky, nebo jak dlouho se jim říká, ať přijdou k nám na sparingy, nebo prostě na trénink, nepřijdou ani jednou. Ne, nepřišli. Aha, já jsem ne. Si... Honzi, jako Michálek, ten chodí akorát k Vitalimu na lapy, ale, ale prostě tam nejsou žádný bols, prostě, to já to z nich nic necítím, to je prostě ta zmlsaná doba dnešního TikToku a to vidíte, jaký vy máte názor na TikTok, mi řekněte. Spíš to mě teď zajímá. Na TikTok nebo na TikTokery? Eh, dobrý, tak TikTokery. Česko, TikTokery, prostě, takhle. Tak eh, na mě většinou nevyskakují český, já. No, ten algoritmus zastavil. Ale když. Na to, když nahe, vyskouč, jediný, co mě vyskakuje, tak jsou streameři. A je to To teďka eh, ten, ten, eh, ten Si, sí, sí, Hele, to, tohle je zrovna věc, která prostě. My už jsme to několikrát řešili. TikTok, už se spousta lidma. To je platforma lidí, co to dělají aktuální, tak. Reálně jenom škemráš, to děláš prostě místo to, aby jsi byl na Václaváku, ty vole, tam s, čep, s čepicí, tak děláš ze sebe otroka. Na těch streamech? Na, jo, no. na těch streamech, jako to. Ne, nevím, co dělají za content čeští tiktokeři, ale to je krátkodobý format, který prostě podle mě lidi nezajímá. Já to ne. vnímám, já to v já sociální síti vnímám tak, že prostě mě přeje, že ty lidi nemají žádný přesah, když jsou na tom TikToku. Přesně. Když jsi na YouTube, yes. tak. To je něco jiného, úplně, protože tam ty vole. Já, já to vidím, já mám TikTok taky a já dělám shorts na YouTube, který pak dávám i na TikTok. Takže vidím, kolik času mi zabere udělat shorts versus kolik času mi zabere YouTube video. Yes. A ten TikTok prostě. Ne? To jsou prostě storíčka, akorát to tam je na furt. No, podle je to mě. tak? Ale na to máme úplně stejný názor. A já říkám, prostě to je zmlsaná doba, ty lidi si prostě viděj, že za, udělají si prostě tři takovýhle TikToky, nějaká spolupráce, ale ve finále ten člověk prostě jako nic není. Ty si myslíš, že jsi známý na TikToku, jako že co přesně jak říkáte, tam není, jak si řekl, to je úplně perfektní slovo, že to nemá žádný přesah. <laughs> jako co, co tam jako vlastně na tom chceš budovat teď tam vlastně, víš přesně já, ne, ne, na mě taky ty český československý moc nevyskakují no, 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 jako no. co vidím, spíš nějaký reakce na někoho je, jo. někde, tak co si pustím byřan Mikis nebo tak, tak na tom vidím že jo, jako co tam je co, nebo, nebo prostě není, no a spíš jako tam není vůbec žádná ta hodnota výpovědní hodnota, která by jako měla jít dál, mm -hmm. prostě ty nemůžeš očekávat od téhle platformy, že když tam budeš slavný, že v reálu se to pak nějak... No že... jasně. Ono to je krásně, ale vidět, jakoby, když pak ty tiktokeři... Na ty maj... mentalitě to podle mě, to ti řeknu, to tam je to nejvíc no. jako za mě vidět, že prostě někdo si myslí, že je tiktoker, spolupráce, tady tohle a pak mi frajer řekne, že já bych do práce v životě nešel. No to mi jeden řek, jo, to mi, no to mi ano, to mi jeden řek a... Už ho, už ho nikdo nikdy neviděl, víš? Ne ne ne, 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 už tady jeho jméno zaznělo a ti mě tak, tak naštval, ale tak naštval, že já už se s ním v životě nechci bavit. Když mi tohle to řekne je frajer, co natáčí videa na TikTok a na, na Instagram, že co, a co, co bys dělal ty, kdyby ti vzal někdo Instagram, co bys ty dělal? Jako no, já v životě práci. nepůjdu do práce. Jsem říkal, prosím tě, kdy ty jsi šel do práce a ona mě, já jsem dělal, já jsem pracoval na stavbě. Já říkám, tak jsem, no... ne, no, já musím trošku krotit emoce, ale tady tohle, se fakt stalo a Aha. naštalo mě to tak doběla, že už si s tím frajerem v životě nechci nic říct. Ale to je paradox z dnešní doby, protože já jsem to, to řešil před návnem z jsme se bavili a já, já, vím, že tím, jak jsme u nás dělali všechno možný, takže kdyby vypadal celý internet, a i kdybych měl dělat uklí, uklízečku, ty bre, mi to jedna, je bych měli uklízet hajsli, je to snad, snad práce. Když potřebuješ, jdeš dělat. Ty vole, tak když ti vypadne internet, tak prostě budeš dělat cokoliv, ale zakládat si svůj život na tom, že ty bro, se prosovej na TikToku. Jako, mě tady ta zajímá, co ty lidi budou dělat za tanečkami jako. se neuživíš, to, jak jsi říkal, tam nemáš přesah. Těm lidám lidem nedáš přidanou hodnotu, maximálně to, že OK, naučím se taneček na 20 vteřin. Co z toho víc máš do života? Tak tam je, tam je podle mě jako by se ten TikTok neměl brát jako sl sláva na TikToku, Nele. podle množství sledovanosti, ale spíš bych to řekl jako na ten watch time, když si vezme, že TikTokery nikdo nezná, prostě kromě dětě, dě, dětí, kterým je šest. Jde o to, že ty, když máš na YouTube 100 tisíc a na TikToku 100 tisíc, tak to je nepoměr. Ale jak když, nepoměr. Jak když, porovnám, když natáčíme třeba i pro tebe nějaký short a já jsem teďka začal dělat vlogy, já už teďka dva měsíce vlogu, já do toho editu musím dát 6 hodin, ty vole, abych zeditoval week vlog, který má 15 minut. A já a nepočítám to, když to celý natáčí, že, v průběhu toho týdne. A když si vezmu, ten tady natočíme rychlý short za, za minutu, to je ten čas ty vole, do toho nic nepotřebuješ dávat. No. Natočíš si 20 tanečku za den a máš na, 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 na dva týdny vystaráno. To je trash, a sorry. O, no ale o čem to je? O ničem. O čem to je, no? Jak říkáš. Já říkám, to je zmlsanost dnešní doby. Já jako, když mi tam někdo něco pošle, ano, podívám se na to. Jo, zaskroluji si tam, ale jako posrádám v tom Bešker jako efekt, že prostě někdo tam sedí dvě, tři hodiny na tom a scrolluje si tam nebo někdo prostě přesně jak říkáš, naučí se taneček, udělá tam nějaký taneček a to nevím, musí jako zábavu já TikTok kdy, beru jako trash prostě. Sorry. Te, ale já bych to bral jako prokrastinaci, když prostě řekneš si, teďka mám čas nic nedělání, chci chvilku co mě na, blbiny, pustíš si TikTok, když reálně se chceš kouknout a vypnout, na, zá, na, záchodě, v nemocnici, cokoliv, pustíš si TikTok, chvilku prostě ale tím to má končit. Ano. Ne, že budeš prostě 7-8 hodin denně ty být na TikToku. Hele a ještě, ale třeba v čem by to mohlo být dobrý, že jak je to zrychlený takový, tak mě třeba baví ten Jirka Vysvětluje, jak natáčí mm -hmm, na mm, YouTube, je, jo. tak víš, že prostě má, má 14-20 minutový videa, když prostě víš, tam dáš nějaký ten výsek, aby prostě já, kolik můžeš nahrát na TikTok? Teď už je to dlouhý. 10 už tam je. 10 Něco takového. 10 minut? Já jsem Podobně si... tam jako nějak dali jako, že ta... Vím, že bylo pět a teď už je určitě uh -huh. víc. No tak vidíš, tak prostě třeba v tom bych to viděl, že a. to má ten potenciál, že prostě nějaký... Ed třeba v uvozovkách edukativní, zajímavý videa, prostě co tam na jednotlivý jako e tvůrce nahraje a ty pak už jenom víš, že prostě tak tady ukáž, co má a prostě scrolláš si tak na tom a aspoň ti to něco dá, ne? Že jo, tam... jo, jo. To jo, ale zase... Podle mě už ta chyba té platformy už je v, tak, že lidi se naučili na ten krátkodobý formát, Jo, to jo. Zrychlená doba, no. – Ani ne 10 vteřin. A i kdyby tam byl serial dobrý desetiminutový video, Lidi tam tic, ani ale minutu. Tady, ale tady tím, že to na TikToku, říkám, to je byste takové, no? Ale to je stejně funny, že máš dobu, kde všichni se snaží konzumovat ten rychlý obsah a pak tady máš takových podcasterů, který dělají hodinu, dvě hodiny podcast a má to taky views jako kráva. Já když si vezmu, jaký máme watch time průměrný, že lidi jsou, jako sedou průměrně půl hodiny ten podcast, brýno. tak já si řeknu, co, co lidi pak jako na tom TikToku, jako tvůj watch time je co dvě vteřiny? Tak je to většinou, že jo, vždycky třeba o tom hostovi, že ten, kdo chce, tak prostě si kvůli tomu hostovi si to pustí, a aspoň třeba přeskakovaně, mm -hmm. nebo jdeš spát, že jo, tak si pustí, že jo, na to, aby usnul, mm -hmm. nebo ne, jako na to, aby usnul, ale tak nechceš koukat na televizi, dáš si podcast. Jasný. a. Třeba se něco i dozvíš, i když jako většinou ne, protože usneš a druhý den už nevíš, co, co tam bylo. Taky, ale, jo. ale aspoň tak zaženeš nějakým způsobem ty myšlenky. Ale vy jste říkali, že se ještě chcete dotknout vaření, tak já třeba na TikToku se koukám i na nějaké recepty. Mm -hmm. A dá se říct, recepty, že tam čerpám no. inspiraci, tak já jsem tady už trošku převzal otěže, dá se říct, z toho podcastu. <laughs> Vypadá to spíš, že vás tady teď spovídám já. No, tak každopádně tak já třeba ten... na TikToku no, prostě. Tak počkej, no? Já se sednu, jak ty. Dej si tu nohu ještě takhle? Tak, to je ono. Takže já na, na TikToku třeba čerpám jako inspiraci, že tam mm -hmm. sledu třeba, nevím, Albert Ken Cook nebo... nebo tam kdo tam ještě... Ladí, <laughs> <laughs> uh, ten Niko nebo Bajashi a tady tyhle, jako víš Jaki co? jako Nika, ten, co vyhrál ten uh, americký... Jo, David, já nevím, jak se jmenuje, ten tím jménem, víš, takový ten mladý, jak vždycky hodí tím nožem, tak však, to je ten, on je Ital, vyhrál amerického masterchefa. No, myslím, Nick, s... Nick, se jmenuje, Nick Nad... Giovanni, nebo... Jo jo, ne, jo, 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 říkám, hodí tím nožem, jo, třeba, jo. tak třeba na něj jsem koukal, ale jako první na YouTube. Jo, a potom on to z YouTube mě vlastně transformoval na, na ten TikTok, mm -hmm. že já mám vypnutý, ale na TikToku všichni upozorní, mě tam něco pošle, že já se na to prostě nepodívám. Takže já třeba, když vidím, že přidá shorts, tak on to tam má třeba nějak useklý a na TikToku, že jo, mm -hmm. to má to, tak se prostě na to podívám, že jo, a koukám takhle jako na ty recepty a potom, když už tak tam mám algoritmus třeba o tom, jak dělat steak. Ano. Se třeba, ale tohle to se mi třeba líbí na ty... Přesně. To bude na Hero Hero zase. Hle, jak mi tě, udělat těch stejk. sociálních sítí už bych možná šel dál. Každopádně, my jsme se ptali fanoušků, jestli na to mají nějaký dotazy. A no, jeden tak. se ptal, ať, ať, řekne to, jak ho tenkrát honila policie. No. <laughs> a ty jsi nějaký oplítačky nebo něco, nebo tě honila policie. O jo, boha Aha. Já jsem jenom ukradl 10 kg diamantů, nic velký. Přes, se nic, se, se nic prostě nestalo. Jako, fakt se nic nestalo. To... nic se nestalo, já se k tomu nebudu vůbec vyjadřovat, vůbec se k tomu nebudu vracet. Jsem nebyl obviněný, nebyl jsem vůbec nic, prostě se nafouklo div, obrovský divadlo. My jsme vlastně ještě, my jsme ještě byli v právu a, ale samozřejmě, prostě moje štěstí, tak jsem to odnesl. No. Já teda vůbec jako nevím, no. o čem se já, budu, já protože já ani to nebudu vytavovat. Říkám, ne, to je ne? prostě kravina, to je úplně nesmysl. Mm -hmm. to, úplne, to, je úplne, to byla prostě úplná blbost. Tak hlavně ještě nechutlí, ale, že? Ne, ale tak samozřejmě jako ten policajt vyšetřovatel shoutout jemu, tak ten věděl rovnou, že že si stáh kamerový záznam a říkám, jako, proč vás to? Říkám, já nevím, no, takže to byl fajn chláp a s se, to byl prostě fajn chláp, no, tak, mm -hmm. tak, hlavně se to vyřešilo, že jo? Se ani nebylo co řešit, já jsem nebyl ani nikam pozvaný. Prostě chytli, vzali do pout, odvedli mm -hmm. na služebnu, tam řekli, když se nic nestalo, rozpoutali, <laughs> sundali mi poutář, že jsem domů. Jo. Hele, já, Dokážeš nám říct, jak se stavíš k aktuální situaci, která právě rezonuje kolem toho Mavara? Víš, jak, jak profi zápasník no, já dokáže takhle na ulici? jelikož trénuji ve Spable Gymu, tak jako se k tomu ani radši vyjad, nechci vyjadřovat. Máme jako stejného trenéra na postoj, mm -hmm. takže se k tomu vyjadřovat nebudu, ale jako třeba jestli je to pravda, co se stalo v tom buritu, tak prostě bez komentáře. No. Mm -hmm, mm -hmm, jasný. Mm -hmm. OK, tak o těle si těch dál. Jak tě napadlo mít vlastní podcast? No, prostě jsem seděl takhle s Mansurem jednou na kafi a slovo dalo slovo a bylo to. No. Ne, jako takhle lehký to samozřejmě nebylo, ale tak... Ale vlastně ve finále bylo, no, když tak nad tím přemýšlím. <laughs> Ne, jako fakt takhle to bylo, no. Říká, jsem, říkal, jako, co, mě by docela bavilo dělat podcast. On no. fakt. Konec je tady málo v Česku, tak. Mm -hmm. Říkal, říká, fakt, tak prostor na to máme. Máš kameramana? Říkám, nemám to. Taky znám jednoho kluka. Mikrofony, jo, tak mikrofony zařídíme. Dobrý, jak jsem napsal Vláďovi a už no. Mm -hmm. Máte no, kameramana? Co? Máte kameramana? Jo, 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 Máme jenom má jako kameramana, který to, že jo, se stará o postprodukci. Mm -hmm. Jasný. To je, za mě je to asi jako pro, na, pro mě je to takhle lepší, že jo? Vy, vy, vy to máte jako full-time job, že jo? P, ale jako taky máme jako člověk jako full-time asi, ne? Ale... No, ale tak. Jasný. Rozumíme si. Já sice už jsem jako toho svého kolegu se trošku zaangažoval, aby už jako začal něco trošku víc dělat že když si přijdeš prostě jednou za, za týden někam sednout a jako myslíš si, že to přitom jako si budeme to postavený na mým méně. Mm -hmm. jako ty lidi se tam chodí koukat hlavně jako spíš kvůli mě kvůli hostovi. Mm -hmm. Tak jsem jako tak nějak začal klást trošku důraz na to, že není to úplně v pohodě takhle. Mm -hmm. Že nemůžeš prostě většinou by měla být nějaká přímá uměrnost mezi jako inputem a outputem, že o co do toho dáš, to bys měl dostat. Jasný. Takže ono to ve finále i takhle jednoduchý bylo. Že fakt normálně jsme seděli a jsem mu řekl, tak můžu to natočit u tebe prostě v kartelu, a on, no jasný, mm -hmm. můžeme, kamerama máš, říkám, nemám znám kluka, vole, co, co, co dělá podcasty, říkám, OK. Koupili jsme portáky a už to jelo. Easy. Jako fakt, takhle to, tak, takhle to mm -hmm. bylo. A přišel vládě a my jsme ani nevěděli pořád kde budeme sedět, jako nic jsme neměli pořádně jako ready. Všechno si tak nějak sedlo. A ten podcast je prostě takový, jaký je. No, nemám žádné otázky připravený na hosty, Jasně. nechci ani žádný mít připravený. Protože já sám to prostě nemám rád a ani, ani už, udělal jsem výjimku, ale fakt já už ani nikam nechci chodit, protože já nemám ty otázky prostě, já už jsem byl v tolika, roz... aby to neznělo zas myšleně, ale fakt jsem byl v tolika rozhovorek mm. a furt je to toho samý dokola pořád to samý dokola. Mě se furt někdo ptá prostě na to samý dokola, ale já už jsem na to odpovídal xkrát. Já se na to, já už na to nebudu znovu odpovídat, prostě mě to nezajímá, jako proč. Se mě tady z frajer prostě, když se mě už zeptá třeba, no, tak jaký máš skore v říkám, kámo, tak koho to zajímá, použij Google, to ví každý, má to napsané na Instagramu. Takže víš, proto si někoho pozvu a když mě něco zajímá, tak prostě se ho na to zeptám, ale spíše je to takový, že vím, já jsem, kolikrát jsem tady takhle seděl, vím, jak jako směřovat tu otázku a vím, jak ten podcast mám jako směřovat, jakým stylem, aby to fakt bylo o tom hostovi, proto se mi líbí, jako k vám jsem schválně šel, protože mě necháte mluvit, vy a, i sami to vidíte, já prostě rozvinu tu otázku a dávám odpověď, ale myslím si, že tím zodpovím asi další 20. no. Takže... Aby to opravdu bylo o tom hostovi, takže jestli tam někdo přijde, sedne a já se ho zeptám jako na něco a nechám ho v tom, nechám ho v tom hezky, ať tak pojď ještě, dej mi to a furt mm -hmm, na to navazu, jasný. a ne, že bych ho v půlce usek a teď najednou jsem se optal na auto a zeptám se ho, uh, jakou si stoval školu. – No Prostě je, je to chronologicky všechno. No. – Jo, anebo znám jednoho podcastera, o který si myslí, že je to spíš voněm, no, ale nebudu to tady roči zmiňovat, <laughs> ale viděl jsem pár, to vám pak, to, to, si pak řekneme řekne, myslím, si, že off, myslím si, že s tím budeme souhlasit, že já se mě, zeptá že... a řekne, na jakou si chodil školu, protože já jsem chodil, můžeme to vystřihnout tady teď, že by se to střihlo a řekli bychom si to teď. Jo? A tak my víme, kdo to je. A, víme, ví, je víme, je, je to, je A přesně jak říkáš, no, to, to, to není v hostech. Byl ne, prostě nejde. solo tolk nějaký, šílenej. Mm. šílený. No, ne, mě, mě, to, mě to, já, jsem, já, to nesleduju. Já to, nezajímá. Ale když už jako mě Ale někdo tom říká, jsem si pustil schválně. <laughs> hele, ale tam to vidíš prostě, to je, když začne mít host a překonvertuješ to na sebe, že vlastně, jo, já mám vlastně úplně stejný mindset, úplně stejně živu, žiju, úplně všechno dělám stejně. Podlejzat mu a foukat mu jo. cukr do toho, víte kam. Do věnce. <laughs> do věnce. Ok. Jak, jak řekl do tady? tady. Šneka. No. <laughs> hele, když já můžu říct, co ti v tuhle chvíli aktuálně vydělává víc? Už ty sociální sítě, nebo je to furt fajtění? – Je to kombinace všeho dohromady. Nedá se říct, že jedno by mi vydělávalo víc než to druhý, protože jedno bez druhého by nefungovalo. – Jasný. Mm. – Já, kdybych nebyl jménej zápasník, tak prostě nemám, tak ne, není, nikoho nezajímám, nezajímá lidi moje Hero Hero, můj YouTube. – No ale jako na druhou stranu, ty máš dobrou personu. Mm – -hmm. Mám, ale Takže když by mě myslím, nikdo neznal, že... tak… – Ale to by se proslal podle Přeje mě. – jak dlouho? Jakože... To je pravda. Jako – Trvalo by to díl, ale kdybys dělal třeba ty vlogy z těch akcí, jak děláš teď, tak já si myslím, že by to šlo relativně no, Ale Spousta to... lidí to dělá ale tak a neprosadí se, víš co, to není o tom. Ale ty z lidí zajímá, kdo já jsem, co hmm. jsem zač, že jsem MMA zápasník, youtuber, podcaster, podnikatel. <laughs> – Šest firm za tři roky dělal. <laughs> Chtěl, chtěl, jsem kryptoinvestor. Uh, investor. Kratom investor, ty budete tedy všechno. Krypto, kratom investor, co chcete, vyberte si a já vám řeknu, že le, to dělám. TikToker. Ale a TikToker, no. To ty jsi dělal i čikola, teda? Bylo tam pár nabídek, jo, a... a, no jako určitě bylo, no. Nějaký tam byly, no. Jako, a nebude ti... říkat, že je nevzal, jako děje na ně. Ne, počkej, jako že ti napsali borky, že ti dají prachy za to, když si ho no, v reálu i jako normálně. Jako, nějaký to. starší paní? No i normální. Tak normální Ne, to, se jako dělám, no... prd, to se dělám prdel, to jsem hodně odbočil, ne, to se nestalo. Ale bude to v názvu. Tak. Jo. Bri Brichta. Brichta Nové povolání. 660 za tři roky, víš co? Mm, může být. Ježiš. Za tři roky, tyhle, to bych se asi moc neviděl, pokud by to nebyla nějaká dlouhodobá spolupráce. Třeba v Dubaji. To by nebyl barter. Však on no. už to říká, víš, jednu z těch firem, víš? Jeden <laughs> z nich. Jedna v Dubaji. Ah, okay. No, takže jak říkám, no, uh, lidi by to nezajímalo, pokud by mě třeba mm, neviděli, jako, že jsem v že jo. Že myslím si, že pro spoustu lidí, jim se líbí můj styl, jak zápasem. A od toho, jak já zápasím, se odvíjí všechno ostatní. A mm -hmm. tak to funguje i v obráceně. Tady prostě, myslím si, že taková ta reverzní psychologie bude v tom fungovat. Že styl, jakým se chovám, se otiskne v tom zápasu a v obráceně. Jasně. Styl, jakým já zápasím, se otiskne v tom, jak já se chovám, v mojí povaze. Mm -hmm. Takže těch proměných tam bude takhle jako spousta, no. Mm -hmm. A jak říkám, nezajímalo by to, si myslím, někoho, mm -hmm. nebo jak dlouho by trvalo, než bych si to vybudoval. Jo, ten YouTube, teď podívej se, máš spoustu, už prostě spoustu lidí natáčí. Ty jsi jak dlouho na scéně? 15 let? 11. 11 let. Tak se na to podívej, těch tolik youtuberů prostě dřív nebylo. Ty jsi začínal, to byl, že jo, Ment, že jo, mm -hmm. třeba Rady, kdo ještě mohl být v té době, kdo ještě natáčel? a ty House, byl možná Minecraft, fakt. Ten už, byl, ten už byl velký v té době, že já jsem začínal. No, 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 ale já si, ty si natáčel ty fakta, že jo? Nějaký deset faktů, nebo... V no, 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 to si pamatuju. Takže dřív to bylo něco jiného než teď, abys prorazil, když prostě máš velký rybník a je tam spoustu malých ryb, nějaký žraloci a kdo si všimne nějaký ty malý ryby, prostě když, když ne to, ty už tam musíš prostě přijít, že jo? Aspoň jako kapr, aby zvolil se ukázal těm žralokům, že jo? Ale to je i v těch podcastech prostě potom vidíš. V těch podcastech na té scéně tady je už tolik, že ani nevíš, kdo všechno začíná. A ono to si to pravda, ale... se to, vyselektuje často. už to vyselektovalo už teďka, podle mě. Za ten rok, co to děláme, tak se to extrémně vyselektovalo. Lily byla mezi prvníma, to vím. Jako, ty podcasty. Mm -hmm, kluci u stolu, kluci stolu, Teď opravdový dělám, ty, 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 moc nesleduju, opravdový zločiny, ty Holky se pouštím ty občas. Tak ty, jako, ty už opravdový zločiny a u stolu jsou tady přes tři roky, že? jo? Hmm. To už je Taky si vezmeš na té Velký background, vědí, jak to mají dělat. A... Super, jo, jako já si občas pustím na Spotify nějaký, nějaký podcast, ale... ale... To Třeba hlavně to. v noci, no, něco, jak říkáš, ty zločiny a tak. Co jsem si to, jak ty jsem pouštěl si minule, myslím, Vinohradská 12? Vinohradská 12 je dobrá. Hm. Pak počkej. ještě je kriminálka. Jo, počkej, uh, České pocvětí. Jo, jo. Aha. To jsem si taky pouštěl. Až těch kriminálních je tolik, jo. Historie českého zločinu od českého rozhlasu, to jsem si taky pouštěl. A ještě jeden je dobrý, ale teď už se nepamatuju. Ty jo, já se podívám. Máš krimi příběhy a máš jejich spoustu. Krimi... Ta kriminálka, no, to, kriminálka, to, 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 krimi... to mě, kriminálka kriminálka mě, baví, je dobrá, no. to, to, je dobrá. To vidíš, že to tam mám jako voleno má jasný. Takhle, že to tam má to no, roz, roz to. Já si pouštím jediný, tak jsou vlastně opravdu zločiny. A občas, když má koťák, Kuba, má nějakého dobrého hosta, tak to si pustím, ale Většinou zahraniční v autě. Občas od dakluka si něco pošlu, pustím. To asi pouštím čistě na mých videa, že jo? to nevím. Že oni. On to má i na Spotify? Jo, teď to právě tady projíždím, Aha. má to tam, má to tam, no. Mm -hmm. tak, Takže je tako. spíš, spíš takovýhle, no, než jako něco s hostama, ale kazmu jsem vás, to, to vám ukážu, že to tady fakt mám i ve vyhledávání. <laughs> že nekecám. <laughs> že fakt, vole, to nekecám. Ukáž. Posled, cestě, 8, <laughs> tady koukej. Tady. No, je to tam. Co? Je to tam. Ne? Tak proto to má takový dosah jaký má, že? – On to sdělal všude, kde se dalo, víš. <laughs> Děkujeme. Každopádně mluvil jsi tady vlastně i o nějakým tom vzoru, tak já jsem se tě chtěl zeptat, nebo spíš tě požádat, co bys jako řekl mladým klučinům, kteří se prostě rozhodli, že chtějí být zápasníci, taky jestli bys jim něco poradil. Ať si najdou dobrýho trenéra a, a poslouchají asi svoje rodiče a dobře studujou. Asi takovýhle to můžou být takový kýstu, Viktory za mě. Když budeš mít dobrýho, rozumnýho trenéra, který ti dobře poradí, mm -hmm. protože si musíš uvědomit, že ty když potom v tělocvičně strávíš jako x hodin, tak většinou jako komunikuješ hlavně třeba s tím trenérem, že jo, a mm -hmm. s tou partou, co, co tam jako je. Tak yes. U mě to tak nějak vyselektovat, poslouchat prostě své rodiče, protože jsou zkušený zkušení už asi jako v životě něco zažili, asi určitě víc než ty. A dobře se učit, protože je dobrý mít vždycky nějaký zadní vrátka. Mm -hmm. Takže tohle jsou moje kýstu, Viktory. Okay, super. super, tak jo. Tak uh, už jsme ve finále, vlastně na konci. Teď nás čeká pálivá challenge. Doufám, že se těšíš, že máš rád pálivý. Nevadí A vědomostní soutěže. Ano. Uvidíme, kolik, ne. kolikrát je to je, kolik do hlavy. Počkej, jako fakt, nějaká vědomostní soutěž ty volá. To jsou jednoduché otázky. Ale to ty si nedělal prostě to kazmu až nakonec, no. Co? Nedoval si kazmu až nakonec. Nedujelo. Máme tady totiž naše pálivý maso od Royal Jerky, takže Celebrity Hot Challenge by Hypecast. Ukáž. Takže doufám, že ti bude chutnat. No, tak s těma vědomostníma otázka, si mě teda docela nastrali, no. <laughs> hát. Tak si to pak vyřídíme, jo? Na ne tady, normálně, na férovku. Tak v pohodě. Tak jo, hele, jdem to připravit, můžeme jít na to. Už to kouším. Už to jíš, jo? Ok. Většinou je to za špatnou odpověď, ale klidně si to i teďka. Ne, on si on právě rozkousal ten sáček, co na to odvlhčování. No to se nejí. <laughs> Pozdě. <laughs> jdem to připravit. Tak vytáhli jsme auta, protože toto tady, prý to tady ještě nikdo neměl. Mě auta moc nezajímají, tak jsem na to zvědavý. OK, hele, tak... <laughs> já začnu. Tohle, hele, Dám otázku tobě, když nebudeš vědět, budeš pokračovat vědení, i když okay. budeš vědět. Martino, je to samý. <laughs> Historie a vývoj, jo, téma. Je... Tak je to pro tebe otázka, jo. Okay. Leon. Jaký název se dříve používal pro volant? A mám tady ABC. Vozové kormidlo, zatáčkovník, řídící kolo. A to je realita. Ještě jednou, prosím. Jak se jinak dříve říkalo Jo, ABC. A, A, Vozové kormidlo, zatáčkovník, řídící kolo. Zatáčkovník. Je to řídící kolo. OK. okay. Tak si dej cukr. <laughs> ne, no, pokračuju. <laughs> Dáte mi pak nějaký domů? Jo, jo. Jo, okay. klidně, jestli chceš. Hele, Martine. Hmm. Uh -huh. uh, OK která světová automobilka používá pro své vozy takzvaný rotační neboli vanklův spalovací motor, který Sak byl Jung. vyvinut na 1957 německým konstruktérem Felixem Vanklem. To bych ti řekl bez nápovědy. Dej mi nápovědu. Rolls Royce. Porsche, Lamborghini nebo Mazda? Porsche. Je to Mazda. Je to Mazda? Erik Sosmička má vanklův motor, to vím, to si Ty, pamatuju vole. z Top Gearu. More, asi chytrý jak rádio, co? <laughs> Tak si dej, Martine. Mm, to nevadí. Hele, vyber si... <těk> Jak mi dej jméno furt, já jsem v pohodě Ono tě to večer doběhne. Já ti dám, já Na ti záchodě? jo, no, no. dost. Já ti dám jako na ještě témata. Uhum. Značky, modely, nákladní auta, autobusy, sport a závody, auta v kultuře nebo různé. Autobusy. Dá, <tějí> Dáme autobusy a, a, a Jedním okay. z významných výrobců nákladních automobilů je firma Scania, ze který vě... pochází země Scania. To bude Skandinávie. Francie, Švédsko. Dancko Švédsko. Švédsko? Čvédsko, je to správně. Tak Martin. Můžeš pokračovat vězení. Kamion. Já mě už došlo. <laughs> tak si vem, tak ti dáme další. Pak. Když to už to, to prosím, celý. Pane, moje zatím. Když máš no, tu pozornost, to trošku cejtím, ty volám. Už vypadáš trošku spoceně, je to jen tím vedrem <laughs> Jako, ne, to teď z něho nelilo, víš, až a půl z něj úplně. <laughs> ono to přijde. Je to spíš, vole, jsem si stoupnul, že je tady fakt vedro. povídej. Hele, tak to je na Martina, no. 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 Kamion v Čechách, lory v Anglii, tak v USA, jak označují kamiony v Německu? DKV, LKV, vehicle. Věk, no. bych řekl DKV. Je to LKV. Je to LKV. LKV já to hej, říkal. Ty kuka ty jak a grády, <laughs> jo, hej. <laughs> Hele, Dáme si poslední třetí kolo. Já no. bych dal klidně auta v kultuře. Co ty na to? v popkultuře auta. Auta v popkultuře. <laughs> tak u Helenky jaký tam měl auto vyklidit? videoklipu. to byly ty s kamennýma kolama, ne? Uh, ve kterých vozidlech jezdil JR Ewing v podání Larryho Hegmena ve známém Ford. americkém serialu Dallas? Ford. Chevrolet, Mercedes, Porsche. Ford. Je to správně, je Ševrlech. to Mercedes. Oh. Trefa. Jo, tak teď, teď, jako poslední si musí dát to šneka. Já se ještě tady... A šneka neochutnáš od mamky? Ochutná. Ochutneš mamčiný už šneka. Tak. Skoro skořicový. Je pocukrovaný. To máte v Praze rádi, moučku. moučku. Po desátý. Uh, Martine, prosím tě, auta v kultuře. Mouka, mouka, budeš po desátý, kámo v Tetris. – Bude? Hmm. Máme zajet, podívat se, jak to tam… – To říkal Vemola přesně. – Já vím. Je, no. No. <laughs> no tak pojď, poslední. – Který umělec své smrti v roce 1987 nestihl dokončit sérii obrazů mapující vývoj vozidel Mercedes-Benz? Salvador Dalí, Andy Warhol, Udo Jurgens. – Já bych řekl, že to byl Warhol. – Byl to Warhol, to je první to odpověď, Warhol. která se trefila v celém dnešním To vírus. se netrefil, bože, umělecká škola. Tak Krásný. Děkujem. Moc děkem, že děkujem, že jsi jsi dorazil. Jak se potíš? Ty, tenhle kus byl dobrý, ale... Já jsem s tím pojď, kámo. Jo, to je super. Dali, podle mě jsme mu dali pytlíček, který tak nepálil, že se zrovna trefil. Fakt, jo. Já si myslím, no. Se stane občas No, neměná, jasný vole. jasný. A vidíš, Co dá je? si moje a už ho to pálí, he? Jak pálí? Co je? Pojď ven. Tak pojď. Vysím si to na všechno, hej. Ale Leo se k nám přišel na žrad, já moje pánové. Kámo. Ten nejtvrdší jsem tady já. A klepej se trošku. Plakuj to? Ne. Přesně. Děkujeme Ale... moc ještě jednou, když jsi je... přišel. Já vám taky děkuju a doufám, že ty dorazíš ke mně dobrých tolků. Dorazím, dorazím. Ale až budu v praze. Ale až budu v Praze. Jo, tak my stěhujeme studio zítra, takže pohoda. OK, super. Ještě dneska. Protože tahal za náma do Já vám taky moc krát děkuju. Moc si vážím toho, že jste mi sem pozvali a. Těším se na vás v Praze. Taky, taky. Super. My se přesouváme na Hero Hero, dámy a pánové. Každopádně děkujeme, že jste se mrkli. Mějte se krásně. Uvidíme se zase příště. Ahoj. Já jsem se v, už jednou ale s Andrejem potkal na hradě. No a potom byla taková ta soutěž, jako, že můžeš jít s Andrejem do kina. Já jsem s tam jako ze srandy jsem tam mm -hmm. napsal, oni mě vylosovali. Jako, přijdeš do podcastu a on, jo, přijdu. Jako, dobrý. A bylo, přišel. Do mě sere, jako. Uh -huh. S kým by si jako šel do klece, klidně? Třeba datel, bol. bych musel scrollovat chvíli asi TikTokem. No to je docela jako paradox. Já jsem Pasník, ale MMA mě moc nesleduju. Není umění někomu na ulici nakopat prdel. Povzne se na to, moudřejší ustoupí a jestli on chce nějaký konflikt, tak já si nejsem ten správný člověk. A já jsem se nikdy na ulici nepopral, niž by mě někdo chytil, takže já nevím. Prej seš třeba vázaný smlouvou, že se nemůžeš venku prát. Já nevím, já jsem tam nenašel žádný takový dodatek. Spíš chodí jak úplný debilové, že nejsou schopni ani poprosit. Brýchta, brýchta ta bomby, fotku, fotku. Prostě ale ta mentalita tady, co tady snad vybudoval Octagon, že seš atrakce, že nejseš jako pro ně zápasník. Já Byli? jsem viděl kaluby, Péro. Slušný. <laughs> Pak <Cibířan> si <laughs> ho mi ukázal.